Po staletích nekonečných bojů, válek a zmatků se lidstvo konečně spojilo a založilo Spojenou federaci 7 kontinentů. UFSC. Na obranu planety a k řešení lokálních konfliktů byla vybudována jednotná armáda, do které každý člen federace přispěl svými ozbrojenými silami. Mocenské zájmy od té doby nebylo možné prosazovat vojenskou cestou. První významnou operací UFSC byla likvidace asteroidu, který ohrozil planetu Zemi 21. srpna 2018. V ten den federace vypustila upravenou střelu dalekého doletu a úspěšně zničila asteroid hrozící vážnou katastrofou. Záchranná akce posloužila jako demonstrace síly a jednoty UFSC, čímž zvýšila důvěru veřejnosti ve federaci. Během několika následujících let vybudovala federace globální obranou síť, známou jako Overmind. Jádrem sítě byl inteligentní superpočítač, jedinečné dílo stovek nejnadanějších vědců na planetě. Centrální počítač byl pod kontrolou umělé inteligence a celý systém Overmind sestával z 22 vojenských základen rozmístěných po celém světě, daleko od obydlených oblastí. Systém se pro spuštění vojenské akce rozhodoval samostatně. Jen k jeho aktivaci byl třeba formální souhlas každého představitele UFSC. Globální společnost však nesla těžké břímě. Lidé strádající duchovní prázdnotou hledali útočiště v organizacích, které jim nabízely spasení. Nejvlivnější mezi nimi byla sekta Biho Sons. Charizmatičtí vůdci kultu využívali svého osobního šarmu a řečnické obratnosti k tomu, aby lákali stále více a více lidí. Jejich publikum se skládalo ze všech sociálních skupin. Od dělníků, vědců nebo právníků až po elitní politiky. Za vším byl vychytralý plán k ovládnutí systému Overmind. Nikdo z příznivců Biho Sons neměl tušení, že během meditačních sezení získávala sekta bez jejich vědomí cenné informace. A tak vůdci sekty objevili mnohé o fungování systému Overmind a byli schopni spustit svůj plán. Biho Sons se pokusili prolomit systém, ztroskotali však na jeho silné ochraně. Následky byly tragické. Globální obranný systém byl útokem sekty narušen. Biho Sons se rychle vzpamatovali z neúspěchu a začali okupovat bezbranné vojenské základny. Jejich běsnění musí být neprodleně zastaveno. UFSC vyhlásilo válečný stav.